Krásné páteční odpoledne z Prostějova. Zde dnes uvidíme sedmé kolo šance Národní ligy mezi domácím SK Prostějov a hosty FC Vysočina Jihlava. Trenér David Oulehla vybral následující jedenáctku. V brance s jedničkou Adam Jágrik, v předním čtyřčlenná obrana Jan Chytrý, David Štětka, Maximilian Busu a Michal Hošek. To jsou obránci, před nimi dva defenzivní záložníci Adam Pešek a se 27. kapitán Adrián Čermák. No a o branky se v dnešním duelu bude starat ofenzivní čtyřzubec ve složení Radek Křivánek, Filip Šancl, Miroslav Křehlík, no a nesmí chybět Justin Araucho. V brance s číslem 30 Luděk Vejmola, čtyřka obránců Radek Lehovec, Martin Čindelář, Ondřej Ševčík a Kauan Carniero, kterému se neřekne jinak než Kaká. S 15 Lukáš Lahodný, 21 Jakub Habusta a poté trojka ofenzivních hráčů Jan Koudelka, Robert Bartolomeu a s číslem 23 Martin Vybíral. Úplně na hrotu dnes bude operovat Filip Žák a trenérem je pan Radim. Hezky fotbalově je zkrátka dobře cítit. Teď už znovu Bartolomeu na pravém křídle ukázal, že tu techniku má skutečně vytříbenou a znovu jeho centr naděl problémy! A tenhle ten gól do třetice všeho dobrého platí a byla to výstavní střela Jakuba Habusty. Nádherně zakončená střela volejem, tak tohle se určitě dostane do highlightů kola, protože ten odražený míč si Habusta našel skvěle. Pojďme se podívat ještě, jak celá ta akce vznikla. Bartolomeu Jágrik skvěle vyběhnul, Wilson to jenom tak lehce protuknul, ale tam už stál Habusta pravačkou z voleje. Nádherná úvodní branka tohoto zápasu. Řekl, ať si počká na podporu a tu dostává od Hoška jeho centr do vápna, ale skvěle Habusta. Ještě střela, fantastický Vejmola, ale teď už nestačil, Wilson srovnává na 1-1. Krásný odraz. Podívejte se na to, důležitá byla tahle ta střela, nevím, jestli to byl Šancl nebo Miroslav Křehlík či Radek Křivánek, jeden z této trojce. Ale ani ta pozice pro Bartolomua nebyla vůbec jednoduchá. Pardon, samozřejmě pro Araucha Wilsona, teď jsem zaměnil dva hráče, ale krásné umístění, ale zároveň je velice dobrý zákrok. A nezvládl to, Ševčík si teď poradil hnedka proti dvěma a znovu je tady kapitán Koudelka, dává do vápna a je z toho vedoucí gól domácího celku, 88. minuta a věřte tomu nebo ne, ale je to Jakub Habusta. Minimálně se hrát bude, tak tolik hráčů v modrých drezech, kteří teď byli na hřišti, Habusta to udělal skvěle, jenom tak vytyčil tu pravou nohu, kterou usměrnil. Míč za brankáře Adama Jágrika, tak hrdina dnešního zápasu je asi jasný na domácí straně. Daniel Vokoun bedlivě sleduje, míč už míří do vápna, je tam ještě ten čtyč! Co se to stalo? Co se to právě stalo? Jak tohle mohlo neskončit? Zápas po sobě, teď se snad všichni drží za hlavu, pojďme se na to podívat znova. Tyč, první dorážka, druhá tyč. Prostějov přežil klinickou smrt v posledních vteřinách, slaví druhou výhru a první domácí výhru v této sezóně. Jihlava na výhru stále čeká a od spodka tabulky se ne.